First congratulations to coach, to Colin. Thank you. Trenérovi v dnešní výhře. That was for me very interesting game. Pro mě to bylo velmi zajímavé utkání. Because we showed totally two different faces. My jsme ukázali dvě naprosto odlišné tváře. First half, we tried to stick to the game plan. V první půli jsme se snažili držet naší hry a to se nám dařilo. To play T, to control the rebound. Hrát v obraně a kontrolovat doskok. In second half that was totally different, you know, show. Show was from Colin. No. V tom druhém poločase to byla naprosto jiná show a to byla show především ze strany Colina. Especially we were in even one situation good in defense. Nebyla skoro žádná správné řešení v naší obraně. We were unsure in offense. Nebyli jsme si vůbec jistí v útoku. And from other side we can just watch the Colin how they play with energy and then enjoy the game. A naopak z druhé strany jsme mohli sledovat, jak Colin hraje s velkou energií a užívají si to dnešní utkání. It's impossible to play game where Colin in this situation have 36 rebounds and we have 20. Je nemožné v téhle situaci hrát s Colinem, když má 36 doskoků a my pouze 20. Then in 40 minutes we have one offense rebound. A za 40 minut jsme měli pouze jeden útočný doskok. No. That's meaning a lot for me. To znamená pro mě hodně. Oh, on us is now to sit together, to watch this game, to analyze and to prepare for the upcoming games. Na nás je teď, aby jsme se nad tím všichni posadili, analyzovali tu hru a dali se dohromady před těma utkáníma, které právě přichází. I wish all the best to Colin and coach at the end of this season to be successful as much as possible. Přeju Colinu a trenéru Brančkovi všechno nejlepší do zbytku sezóny. Tak děkuji za gratulaci. Musím říct, že jsem já čekal, nebo všichni, že jsme čekali hráči a já, že to bude náročné utkání dneska, že to nebude nic jednoduchý, protože USK hraje výborně letos. Je to opravdu dobrá práce trenéra Lilevča. To je druhý rok tady, jako to jsou stejní kluci, kteří hrají mnohem líp než minulý rok. Samozřejmě to jsou ještě dvě posily nebo tři zkušená dvojica z cizinců a Boháčík, jako výborný český hráč, ale vidí se opravdu dobrá práce v obrany. I to se vidělo v prvním poločasu. V prvním poločasu jsme dokázali dát 31 bod, nebo já nevím, kolik to bylo, dali jsme možná nějakou trojku potom, ale USK velmi dobře bránil, velmi dobře hrál útoku chytrě. Druhý poločas jsme otočili to, jako trochu jsme změnili způsob odbrany na píku, na vrchu a to přineslo výsledek. Musím říct, že se i dneska taky ukázalo, že máme velmi silnou hlavičku. Já tomu říkám, že máme dvě stejné pětky, že je úplně jedno, kdo hraje, kdo začíná, protože hráči z hlavičky jsou dneska dali 51 bod z naší 82. Tak znamená ta lavička, že někdo sedí na lavici na začátku, neznamená nic. Jakože někdo lepší, kdo začíná první pět. Měli jsme dobrou kontrolu na doskoku. Měli jsme 16 doskoků, víc než stůpeř, to je hodně. A museli přinést výsledek. My jsme viděli, že těch 8 bodů, které jsme museli vyhrát, já si myslím 8, je to tak, 8 bodů jsme měli vyhrát, nebo zvítězit, pokud chceme být tu nějakou kruhu lepší než USK, protože máme na vítězství, měli jsme 1-2, teď je to už 2-2 s naším lepším skórem. A jsem rád, že je tým odolný tlaku, že se s tím vypořádala. Že jsme v druhém poločasu, nevím, je to správně slovo, ale já ho použiju, mleli soupeře pomalu, ale jistě. Viděl jsme, že těch 8 bodů nemůže být rozdíl, který se udrží ani v prvním poločasu, ani v třetí čtvrtině, že se to bude řešit posledních 5 minut a přesně tak to i bylo. Jako gratuluju klucima, odehrál jsou seriózně, byl mi jeden důležitý zápas pro nás, ale já říkám, že jsou důležitý zápasy, že každý důležitý a
gratuluju im fakt ešte jednom. Taký přeju USK a trénera Lidloviče všechno najlepšího do konce sezóny a oni taky už udělují najlepší možný výsledek, proto mě osobně se moc líbí a kraj USK letos. Děkuji. Poprosím hostujícího hráče Jaromíra Bohačíka. Tak už to bylo dost řečeno, no. Je to tak, ve třetí čtvrtě nám to uteklo nějakých 10 bodů. Místo toho, aby jsme se nějak zmáčkli a snažili se to docvaknout, tak Kolín se potom nastartoval k velkému útočnému představení. Jak říkají statistiky, prohráli jsme to, dá se říct, pod košem, ať už to ukazují šestky nebo rozkoky, takže třeba se na to podívat a jet do Brna s čistou hlavou, protože tam nás čeká další zápas důležitý. Domácí hráč, Láďa Vrak. Já už nevím, co mám říct, tady už řekl tolik, že první poločas na Houpačce, vlastně vyrovnaný skóre, druhý poločas trenér našel klíč na jejich útok, vlastně, podle kterého jsme bránili do konce zápasu. Začínalo z toho pramenit nějaký zisky, v útoku jsme zjednodušili hru, hráli jsme vlastně pick, všechno to vycházelo. Já bych chtěl poděkovat klukům, kteří nás dneska nabíjeli, protože to číslo těch asistencí. 25. Kolik? 25 asistencí je obrovské číslo, takže klukům patří veliký dík z mé strany a trenérovi za prostor, který mě dal. Asi všechno. Jako číslo 10 je magická, číslo, jako Ličatorský měl 10 asistencí, ale jako Láďa Horák dneska opravdu odehrál výborně, přestože nemá 10 doskoků, protože já jsem mu slíbil, kdykoliv bude mít 10 doskoků, že bude hráč utkání. Dneska jich měl jenom v hozovkách 6, ale hrál výborně odbrnu, jako to tady nikdo si nevšiml toho, všichni se viděli z meča nebo nějaké trojky, kterou dal, ale on odehrál výborně odbrany. A jako proto je pro mě nejlepší hráč. Pro novináře 610 diváků.